Vážení přátelé, vítám vás u dalšího videa na hru Pokémon Shield. Tohle to je třetí video a já v tuto chvíli musím říct, že první dvě videa už jsou na YouTube a já bych vám chtěl opravdu poděkovat za krásný pozitivní ohlas. Videa mají palce nahoru, spoustu zhlédnutí, mám za to ohromnou radost. Musím se přiznat, že z této osmé generace, nebo do této osmé generace jsem vkládal veškerou nebo minimálně velkou naději, co se týče nějakého posunu tohoto kanálu a vypadá to, že moje přání bylo vyslyšeno. Ještě s čím se můžu tak trošku pochlubit je, že do našeho týmu přibyl, sakra, já jsem zmačkl Bčko, přibyl tady Mňau, který je, to vlastně, nevím jak moc je na tom vzácně, protože tento Mňau není galarský, je to původní Mňau, takže by teoreticky v této hře měl být vzácnější, nicméně myslím si, že ho asi dostane úplně každý, kdo si koupí hru, nevím jak na tom je. Nicméně zjistil jsem, že v této hře nemůžete asi, teda pravděpodobně, nemůžete přejmenovat Pokémona poté, co mu už dáte jméno. A já nevím, jak ho přejmenovat. Takže pokud náhodou víte, jak přejmenovat Pokémona, tak bych měl z toho velkou radost, napište mi to. Každopádně, myslím si, že můžeme pokračovat dál. A minulém videu jsem tak nějak trošku dával hromady tým. Tady se, aha, já jsem si myslel, že tam se dá pokračovat někam doprava. Je ty brdňo, nějaká hezká Purloin. A to je pěkná kočka, tu bych se i rád chytil docela. Jak je typ? Můžu se na to podívat, asi jo, že? Purloin. Moment. Já nezjistím nic, já ho prostě musím chytit. Dobrá, ten tak ho chytíme. Nemám tady... Jo, aha, mě to asi... Asi jsem pochopil systém, mě asi ta hra ukazuje... No moment, to jsem asi dělal chybu. Ježišmarja, ho zabiju tímhle. Tím jsem ho zabil. Mě ta hra ukáže jeho typ až poté, co se objeví v Pokédexu, že jo? To je možné. Takže zkusíme nějakého chytit ještě nějakého jiného Purloina, protože jako byl pěkný. Pokud se mi tady objeví, tady ta želva, jo, ještě bych mohl expit. Každopádně v komentářích u minulého videa, nebo prvního nebo druhého, nevím kterého, se objevil vyjádření ohledně toho, že by videa mohly být úplně klidně hodinové. Tak prozatím proč ne? Pokud byste měli jiný názor, klidně to napište. Ale prozatím tedy zkusím videa dělat hodinové nebo téměř hodinové. Myslím, že hodina jako taková bude asi mnoho, že to je moc, ale tak. Je tady nějaký Purloin, to jsou ptáčci, to je želvák, tady něco je. Jo, aha, počkej, oni mají ten vykřičník, jakože něco viděli, co je tohle. Repelent, on tak ten zrovna nepotřebuju. Já chci toho Pokémona tam, co byl, ten byl pěkný, ta kočka, Purloin. Jo, nikdy, že byl vykřičník, tak jdou za mnou, chápu. Hele, tady se něco objevilo. Ještě jsem ten systém plně nepochopil, každopádně dobrá, tak já se budu vracet a Purloina asi nechytíme, nebo si ho budeme muset nechat na později. Ale kam vedat se, kam vedat cesta, no doslova, kam cesta vede, to nevím, ale máme mapu, tady. Takže, jo, my jsme došli sem, a my se potřebujeme, to mi se vládá blbě, potřebujeme se vrátit tady, a tady někde, to je řeka asi, tak já nevím, jak to vede. Jo, aha, a tady se půjde doleva, takže můj cíl bude tohleto město, Wedgerhurst, myslím si, že asi anglicky názvy, nebo je to vůbec anglicky, se nebudu pokoušet vyslovovat. Protože ti, co mi dali odběr, by ho zase zrušili. Pes! To je ten, to je Jumper. Jak jsem si myslel, že Jumpert. Už si ho pamatuju. Tak to je Pokémon, jehož jméno jsem si zapamatoval. Konečně. A bylo by fajn si Jumperta chytit. Opět info se o něm asi nedozvím. No a abych si ho byl schopen chytit, tak na něj musím samozřejmě poslat něco slabšího. Co ho instantně nezabije, že jo? Takže mňaute, nebo mňautko, ne, je to holka, já jsem ji chtěl pojmenovat po naší kočce doma, ale nějak se mi asi nepodaří. Je to level 5, tak zase na druhou stranu to je až moc málo. Tohle dává power 70, payday dává 40, jasně. Snad to nezabije, když je to level 5, to nemůže tak ublížit. No, to je fakt málo, ale. No, tekla zruší mi mňaua, že? Mňaují. Fake out? Ten dává 40. No tak dobrá, tak si to vyměníme na nějakého trošku silnějšího, možná by to mohla zkusit Lara.
Já bych se měl učit jména těch Pokémonů. Takže Laro. Nuzu, chce Nuzu. Ty brděl, to silné. Nevím, co to je, ale to... Paralýza? S tím tě to doháje. Tak dáš ten útok, že jo? Když dám pek, uděláš ho, provedeš ho. No, dá další Nuzu. Tak z toho nemám radost. Pek, kovni ho. Tyjo, to je ten Jumper je jako slab. Tady jako... Já zkusím už to chytit, třeba to půjde. A napadlo mě, že když já pořád takhle přemýšlím nad... nad jménama, které nejsem schopen vymyslet a zdržuju tím, tak já budu dávat prostě jména z různých filmů a seriálu a na začátek si vezmeme třeba Hru o trůny. Takže, aby se mi vymýšlelo mnohem lépe, tak si myslím, že to nebude úplně špatný nápad. No a vzhledem k tomu... Jo, počkej, ty budeš do týmu, jasně. A ty seš... Jseš kluk nebo holka, to zjistím teďka, že? Dáme mu nickname. Ale je to holka. Škoda, kdyby to byl kluk, aby se jmenoval Sandor. Tak to bude ta? Sansa třeba. Takže máme Sansu. Což je moje psíčka. A tady máme, to jsou ty veverky, jako veverky nejsou špatné, ale i tam je pokeball, hele. Hele. To je přesně to místo, kde jsem nemohl vyskočit předtím, že? A co to tady pro boha bylo vlevo dole? Jo, to je něco s dalšíma playerama, tak jako to je super, ale ne, děkuji, momentálně to nepotřebuju. Pro další Jumper. A něco mě chytlo. Ježíš, máte tenhle ten bože, on vypadá jako talíř. No ale vyexpit se samozřejmě můžeme. Proč jsem dal tenhle ten typ, tenhle ten, když ten Razor Leaf byl silnější? Protože to taky silné, chápu. Ty mě tady budeš vysávat, no sakra. Fido. No každopádně já jsem zvědavý, kdy nás čeká první evoluce, protože v sérii Let's Go Eevee to bylo tuším 5. video, za to se trošku stydím. Já doufám, že to bude dřív. No Roma, level. No a tohle to mě, ne, tohle to mě nechává chladným. Jako zase, já bych se mohl zdržovat, jak jsem říkal, budu se zdržovat, budu tady expir víc. Ale my jsme tady v tom úvodu prakticky pořád ještě jenom v úvodu. Takže asi by bylo fajn ten příběh trošku rozběhnout, vzhledem k tomu, že si chci hrát i sám. Už jsem to taky říkal, že budu občas, ale jo, tady něco pobijeme. Ale že si chci zahrát i nějaké to expeníčko, nějaké to chytáníčko sám. Na tím pádem bych se musel dostat do míst, kde to bude možné. A ne, kde se budou opakovat 4 Pokémoni a no, tohle je not very effective. Sanso, ty jsi level 8, zkusíme tě, jo? No, tackle efektiv a tohle super efektiv, jasně. Já se chci podívat, počkej, on je celý elektrický pes, dobře. Takže Nuzu. To je takový slabý elektrický výboj, já si myslím, že by tam úplně klidně ty efekty později mohly být podstatně hezčí. Na druhou stranu, já to vnímám jako takový ten ekvivalent toho, když hrajete třeba nějaké RPGčko, nebo nejlépe MMORPGčko, a prvních 10 levelů vás posílají zabít červy a myši. To je něco podobného, a tady to je s efektama, prostě začínáte na takovýchhle úplně zbytečných pitomostech, které fakt jako nic nedělají. No pak se dostanete k efektům typu, jak se to jmenovalo, Flare Blitz a Surf a Thunder a tohle, co bylo v Let's Go, a to se mi hrozně líbilo, to byly fakt krásné efekty. No samozřejmě zde mají moji plnou důvěru, že to bude ještě lepší. Tak už budeme mít za chvíličku plný tým, a ve chvíli, kdy budeme mít plný tým, hele, Fido má level 13,
kdy budeme mít plný tým, tak poté už si budeme vybírat členy. A samozřejmě je vždycky výhodnější mít, řekněme, ten tým nějaký, jako aby ty typy byly praktické. Já teďka nevím, jak to, a co je tady? Revive, no why not? Tak co povíš, dědo? Nic. Aha. No tady jsem se už vracel, počkej. To je hop. Hop, hela hop. No já tě vidím, já jdu za tebou, jo. Stále takový mazaný způsob, jak to udělat, aby se NPCčka pohybovali, ale zároveň se nepohybovali na screenu. Swift, a to je dobrý skill, ten jsme měli rádi tadyhle s naším Freddym v Let's Go. Swift byl velice užitečný. Ale nevím, jestli týmka... Jo, you can use them again, jo, to jsem právě nevěděl, protože spousta lidí říkalo, že ty týmka mizí. Ale pravděpodobně tím Let's Go, no. Že s tím Let's Go začaly ty týmka nemizet. A tady je co? Mě by zajímal nějaký ten obchod s oblečením, protože... Já bych se rád převlíkl, udělal si nějaký ten design trošku hezčí. Set of camping gear. Key item. Camping gear. Já jsem si nepřečetl, co to dělá, ale bude to určitě užitečné. No. Tak už by bylo... Tak, co nás čeká? Vypadá to, že tohle je takové dohromady putovající dobrodružství. Jak to, že v ruce nemají switch? Jo, to jsou ty pokebaly, že? Ta World Area byla něco, na co Nintendo je evidentně, nebo Game Freak je na to hodně, hodně hrdý a hodně to propagují jako jednu z největších a nejkrásnějších novinek v celé té osmé generaci. Tak jdem vytvořit great list team, ale jako co po mně, co to teďka po mně chce? Takže já jsem zjistil, že moment, to je načítací obrazovka. Já se musím hodně rychle zorientovat v mapě, protože tady s tou načítací obrazovkou nejsem schopen pohybovat. Aha, hele. Vypadá to krásně. To už je ta World Area? Pravděpodobně ano. Takže už bych se měl být schopen pohybovat. No a když se koukneme na town map. Jo, tak jasně, tak tady je jakoby vlak a ten, jo, a ten mě dovezl tady, to jsou přímo cesty, které když projdete, jo, tak potom asi to je další vlak nebo něco takového, nevím. No a tohle už je ta Wild Area. Hope, co mi povíš, počkej, co to je ženská, jsi ženská? Tak a teďka jako mám uzdravené nebo něco? Jo, perfektní, super. Tak hope.
ten hub je nějaký, nevím, nějaký, jak se to jmenuje, plný energie. No partner, no, teďka mluvila o tom Dynamaxu, o tom partnerovi. Boxling, tak to nevím. Key item, další key item, já už se tam trošku ztrácím teda. Jo. No, tak zase v X-menu. Wild area, čekám na tebe. Tak, já na ně taky čekám. Ale já bych se přiznal, já přesně nevím, co od ní mám jako čekat. Tady je Pokémon Camp. To je celý camp? Jako to už... Jo, to už asi celý ten camp, chápu, chápu. Aha. Moment. No, tohle rozumím. You can play using your Joy-Con. Já Joy-Con mám tady. No tudíž já teďka... Já na to musím používat Joy-Cony, nebo ne? Ahoj. Go play. Ježišmarja, co to je? No dobrá, já si o tom asi zjistím trošičku víc, než to, než tady do tohohle vrhnu, protože i ten camp je docela zábavný, zábavná forma určitého, je Onyx, do prčic. Otázkou je, jak silní budou tihleti wild pokémoni. Mám šanci narazit na nějaké hodně, hodně silné, nebo tak něco? Very strong looking Onyx, no tak tu kroku. No, level 26, no tak toho asi neporazím. Ale možná, že bych se mi ho mohl povést chytit. Ježimara, on na něho zakřič, hell. Fido. Nesníš mu a tak, že ne? Defense. No, můžu doufat, že se mi ho povede chytit. Zkusíme. No, takže asi jakože nic, no. Rock slide, tak to mě zruší úplně. Doha, ne, Fido! Kdo by měl proti němu šanci? Měl asi ne, nebo jo? Elektrický ne. Tak to dáme podle levelu, Laro. Ale jako je možné, že tenhle ten Onyx mi zruší úplně všechny pokeše. A co když ho klovne, to nic neudělá. A ten Rock Slide ho úplně zruší. No dohajem, tak toto se nebudu snažit, ten Onyx nemá šanci. Teda já nemám šanci proti němu. To si takhle pozabím všechny pokémony. Run. Jsem rád, že tady to jde. Co to, když jsem dal run? No. Hej, co je, počkej, já jsem dal run, viděli jste to, ne? Run. No, však jo. No já musím najít způsob, jak to se dá úplně otočit, tady se dá ta kamera úplně otáčet, to je krásné, to je super. Takže já bych měl technicky za to zajít tady. Je tady možnosti, jo, to, moment. Tahle borka, že? Jo. No a teďka by tedy měly být úplně plní síly, ale to... Toho Onyxe to nezvládnu. Jsem rád, že jsem tady potkal známou tvář, to jako jo, ale... Ježiš, co je tohle? Jsou zmrzliny? No to jsou zmrzliny, aha.
Jo, ono totiž sněží. To je něco ledový. Tak proč ne? No, ty jsi vypadal původně jako zmrzlina. A teďka vypadáš jako svinup, tebe znám. No dobrá, ale toho nechci. Tak je level 8. Chytat ho nepotřebuju. Já chci tu zmrzlinu chytit. Vanilit. Vanilit, to slovo je to zmrzlina, jmenuje se Vanilit. To je ten, co když... To je ten týpek, který má Gigantamax. A změní se na obrovský dort, ne? Myslím. Vůbec bych se tomu nedivil. No tak ten se uhnul, to mi dělá radost. Tak tím jsi mě naštval, co tím děláš, jako tomu zvyšuješ útok, nebo co? Zkusme dát Razor Leaf. Je po něm, tak. Tak jsem ho nějak přemohl. Ale zase, nemám úplně potřebu mít zmrzlinu v partě. Jak ještě jednou jsem říkal, že nepatřím mezi co tohle. Zase nějaký svíňup. Že nepatří mezi ty, kteří nadávají na design nových Pokémonů, protože vypadali příšerně už od první generace. Tohle je jako dobré místo na expení. Já už si asi pomalinku vyměním Pokémona, kterého budu házet. Můžu expit, protože myslím, že ten, koho vyhodím, že ho vyexpí nejvíc. Teda myslím, že by to tady mělo být. Co to je? To je vanilková hmla. Ice Body. Teď to failovalo, jasně. Já dostanu nevím čím, těžko říct. To přidává životy, ale ne, evidentně moc. Tady už to dorazíme klacíkem. No a teďka bychom mohli se naučit tedy nový skill. Jenže kolik dává Scratch? Jo, to ukazuje rovnou. Jo, to ukazuje rovnou, aha. Scratch dává 40, Payday dává taky 40. Fake Out dává taky 40 a Slash dává 70? Tak čemu je to dobré? Tak to měníme za Payday, protože to má 35 možností. Zatímco Payday jenom 20. No dobrá, půjdeme dál. Ježišmarja, já jsem si myslel, že to je Farfetch'd. Ten jenom v Swordu. A toho bych moc chtěl. Protože... Farfetch'd je zajímavý Pokémon a má v Swordu, respektive v této generaci, má novou evoluci, který já jsem ne Sirfetch'd. On se to vždycky vysiloval velice špatně. A vypadá to pěkně. Krom toho Farfetch'd byl vždycky nejoblíbenější Pokémon mého taťky. Byl dokonce tak oblíbený, že ho měl, možná dokonce do dneška má, to si nejsem jistý, nalepený na kole, na jízdním kole. Normálně tam má nálepku Farfetch'da. Já jsem tam jako malý měl Blastoise. Pidove se jmenuje tenhle ten typek. Quick Attack. Tak to asi nic neudělalo, dobrá. Vyměníme za koho? Zkusme elektrický útok, ten by měl fungovat.
protože elektřina je silnější proti těm lítajícím, pokud teda si pamatuju dobře, když jsem měl bojovat s tím elektrickým stadionem v Let's Go, tak tam mi radili, nepoužívej ti lítající. A co to je tohleto? To netuším, dáme Noozle. No tady mi ve velkým snižuje defense. On má level 9. Tak zkusíme chytit. Nora nám vyrostl. A tohle je ženská, pokud se nepletu. Dáme jméno. A jméno by mohla být třeba, mi se líbila Myrcela jméno. Takže Myrcela. Bylo co, že? Myrcela. Pokud se nepletu. A bylo to s dvěma nebo s jedním? Myrcela. Mám to takhle, i kdyby moje verze je tahle. Co je tohle? Co je tohle? To vypadá jako taky něco, co... Je, králík! Bunnelby! Bunnelby? Já zkusím Myrceliny útoky. I když je neparalizovaná, aha. Jenže když dám feedu v útok, tak ho zase zruším na jednu ránu. No to nechci. Sanco, pojď. Zdá se mi to, nebo jsou všichni holky? Já narážím na samé ženské. No a zase jde defense dolů. Kašlu na to, jdu ho porazit rychle. A jsem dal Sansa, já chci tady Fido. Porazíme ho rychle, nebudeme se s ním zdržovat. No do toho. No, tomu říkám rychlost, tak, critical hit dokonce. Super. Ty brďo, to je levelu nahoru. Lara, Fido, Sansa. Myslím, že jo, Sansa. Fury attack, tak to nemyslím silný. Počkat, kolik je Fury attack? Aha, tak nic. Moment. Jo, aha, to je ten útok, který můžu dát několikrát. No, to nechci. To chci zapomenout. Jo, chcem to zapomenout, kašlem na něho. Sansa navyrostla na level 10. Naučila se bite. A to je dobrý skill, ten naopak mám rád, ten je temný. Tohle bude evoluce toho králíka a toho neporazím. Problém je... Aha, user. No to vím. To už jsem si zjistil, ale vím, to můžu vyrovnat, chápu. Jenže co se teďka ode mě žádá? No ode mě se teďka žádá takové ten proskoumávání, takové to klasické tradiční Breath of the Wild. Jo, ty brďo, hele, čmelák. Hmyzí pokémony jsem nikdy moc neměl, takže... Ninjask. Ninjask se jmenuje. Proč si ho nechytit?
A Ninjask je level 15 a je to kluk, takže jako mohl by se hodit do týmu. Byl by to Brandon, kdyby se mi ho povedlo chytit. A vzhledem tomu, že má level 14, neměl bych riskovat, že ho porazí na jednu ránu. V tomto případě bych teďka neměl riskovat, že ho trefím na jednu ránu. No, tak trošku jsem se unáhlil, když jsem říkal, že bych ho neměl zabít na jednu ránu, abych ho neměl, já mu neudám vůbec nic, tak k ničemu. Speedboost, no tak to je výborné, výborné, hele, musíme to změnit, musíme na to jít trošku strategicky. Myrsela je stále paralyz, Meowth neudělá nic, čuji někoho, kdo mu něco udělá. To bude Sansa, tam má elektrický útok, on lítá, možná že lítá, nejsem si jistý, jestli i lítací je hmyz, to je jako 100%. Jestli i lítající jsou Pokémoni, co mají křídla, co lítají, ale lítající nejsou. Takže já bych na to nesázel. On se tady zvedá nějak strašně moc rychlost. Sanco, hele, po tobě chci, abys mu dala jakoby ten elektrický útok, jak se jmenuje? Nuzl, jo. Ježišmarja, taková síla. Tak tomu taky nic neudělal. Ale paralyzovaný. To by mohlo znamenat trošku dobrou zprávu, alespoň pro mě. Noro, pomůžeš mi ty? No dám quick attack asi. No to nic neudělá, tak já zkusím už použít ten pokeball, třeba ho chytím. Třeba se zadaří, no došel, ten šel k zemi. Toho ninjaska životy jdou stále trošku dolů, takže ještě bych měl být schopen to chvíli přežít. No já už dám back. Máme ho paralyzovaného, takže stále tady ještě docela šance, že ho dostaneme. Takže já se bojím, že když ho peknu, že ho to vyloženě zabije. Má zase tu agilitku. Nemá. No a teďka bych měl být schopen ho už chytit. No už ztratil životy, takže slabý dost. No, tak pozor. Au. Můžu ho nějak udeřit lehce? Kolik tohle bolí? Tohle bolí 20. Tak když to bude bolet za 20, tak to je dobře. Nechci ho zabít. Teď už to přece musí vyjít, to mi neříkejte. Back. On se dostal ven. Tak já ještě... No jenže teďka už ho zabiju. Ne, to neudělám, to prostě ho budu chytat. To už prostě musí vyjít. Tak pojď. No, jednou. Sakra s tebou. Hele, jak ti mám jako naznačit, že chci, abys tam zůstal. No tak a teď, když to nevyjde, tak končí, tak umírá. Hele, chlape, jestli nechceš umřít, tak zůstaň v tom pokebalu. Je to pro tvé dobro. No. Yes, je tam. Haha, mám tě, Brandne. No ty brďo, tak tomu říkám levelu. Jej, to bylo hodně levelu. Ale taky to byl docela dlouhý souboj.
Jakmile mi dojdou pěkné jména z Harryho Trůny, tak přijdeme na jiný seriál. A co jsem to viděl? Viděl jsem, že je Flying. Je to, takže dáme, jak se to píše, Brandon, že? Sakra, slakv. Brandon. No, já ho přidám do party. A mám momentálně vysoký level, tak bych ho klidně nechal... Já ho dám místo Mňaua, aspoň zatím. A já vám dám otázku. Vzhledem k tomu, že už mi do videí někdo píše, že už na mě reagujete, tak, nebo respektive, že na někdo dostaně kouká, tak já s vámi můžu spolupracovat. A proto se vás zeptám, chcete, aby v mojí partě vydržela Lara, nebo to má být Myrcella, protože dva ptáky tady mít nechci, stačí mi jeden. A kdo vám připadá hezčí, to je na vás. Takže Lara je... No, teď nevím, jak to zjistím. Jo, tady. A jak se jmenuje ten Pokémon? Rookidy. Ok, tak je to Rookidy. A Myrcella je Pidove. Pidouf. No, já nevím. Je mi to jedno. Schválně, co si vyberete, bude to na vás. Můžete mi klidně i říct potom, nebo poslat, jak vypadají v evoluci. Co je tohle? A nevím, co znamenají tady ty ikony dole, no já si o tom budu muset něco zjistit, vážně. A tady někde jsem viděl, ne, neviděl, to se mi zdálo. Mně se zdálo, že jsem viděl hopa, neviděl. Wild area, tady budou jiní Pokémon, ježišmarja, to je cohle. To je nějaký, no dobře. Já si totiž nejsem vůbec jistý, jak se mám pohybovat v té wild area, vzhledem k tomu. Že tady můžou být fakt Pokémoni, kteří mi dají totálně přes hubu. A ty seš co? Ty se mi líbíš, tebe chci chytit. Počkej, to jako ovlivňuje ten déšť, ovlivňuje normálně seriózně jako... souboj, ano, tak to je vymakaný teda. Nezabije, že ne, jo, dobrý. No, jak se bude jmenovat? Tohle by mohlo být vyloženě jméno pro nějakého zvířete, nebo tak něco. Bude Rikon. Počkej, já nevím, jak je pohlaví. Timpol. Jo. Takže zjistíme jeho typ. Timpuls. A je vodní. A je to kluk, takže to bude Rikon. A já vzhledem tomu, že nemám ještě nikoho, ten vypadá, že by mohl být docela zvláštní v evolucích. Takže ho dáme místo, já nevím koho, abych ho mohl trošku tady... No, na chvilku ho dáme místo Nora, ale to asi dočasně. Svou partu, svůj tým si budu ještě docela tunit. No a můj čas asi, moment, tady nemůžu skočit do vody, že tady se nedá plavat nebo tak. Tady jsou ty vanilky. Co je mým úkolem? Tohle jsou všechno. Ne, tohle nechci. Pokémon Camp. Co je teďka mým úkolem? To nevím. Každopádně asi dojít tam na druhou stranu, takže to udělám. Já mám mapu. Town map. No, jo, tohle je celá ta wild area, že jo? Asi. A já když to obejdu, tak se dostanu sem a tady už jako pokračuje příběh. A tady je jako cíl.
No tak tam jdeme. Natačím 40 minut, takže si ještě chvilku zablbneme. V dnešním videu to bude taková Wild Area. Ježišmarja, co... Lapras tam byl, normálně tam byl Lapras. Tak to musíme mít, toho musíme mít, pojď ke mně. Come on, come on, come here. Come on, pojď sem. Jestli existuje ledový Pokémon, který je můj oblíbený, tak je to Lapras, takže come here. Hej, jako, pojď sem, prosím. Můžu něco, můžu ti chtít něco, nebo tak? Ty jsi krásný, pojď za mnou. Můžeme ho zavolat, nebo tak? No teď jsem narazil něco, co jsem vůbec nechtěl. To je další Svinup. To vyřídíme hodně rychle, s ním se nechci zdržovat, já chci to Lapras. Já mám rád Laprase, Lapras je pěkný. Svinuba opravdu nemám potřebu mít. No tak Laprase asi nedostanu, protože do vody to asi nejde. Tak nevím no, jak se dostanu do vody, to asi časem. Tohle jsou tedy ty věci nějak kolem... No prostě nevím, jako spolupráce či online, hele panda, pandík, to bude nějaký battle týpek, ne? A zase něco, co neumí pustit z pusy lístek. Tak to je slabé. Každopádně, já jsem strávil ten den, kdy jsem teďka nehrál tedy Pokémony na internetu a zjistil jsem, že skutečně je ta komunita touhletou hrou docela roztržená, respektive ne, že by byla roztržená, to se asi děje docela běžně. Moment, tenhle ten dělá... Jo, Taunt a Telegr. Obojí nepoužívám, ale já si myslím, že to dáme místo tohle. Že se lidi opravdu rozhodli hledat chyby, anebo prostě jim vadí věci, které si nedokážu představit, proč by měly vadit. Protože opravdu některé ty záležitosti, které fakt popisují jako absurdní katastrofy, to, že tady jsou... Já s tím můžu hýbat, že? Já můžu, jak dlouho s tím můžu třást. Ha! Já jsem věděl, že vypadne nějaký pokémon. Veverka! Spadla mě veverka, skvovet. Tak s tím jsme bojovali. Stačí do něho třísknout klacíkem a... končí. Nebo poslat na něho listí. Taky možnost. On sežere před mnou oříšek a tím se vylečím, tak něco? Jo. Doslova to se stane. Doslova to se tady stane. Takový hryzanec, no dobře. Jako já to chci ještě vydržet. Tak, pojď Razor Leaf a to už musí porazit. Nějaký efekt, nějaký critical hit, nebo tak něco. On mě bajtne, což mě zabije asi. Nezabije. Já dostanu ještě tady Hylem. No, moje myšlenkové pochody skončily tímhle zápasem, ale chtěl jsem mluvit o tom, že lidi opravdu hledají chyby. To, že je tady polovina Pokémonů, to je něco, co dokážu pochopit, že lidem vadí. I když nezdílím doslova tu nenávist k téhle myšlence, dokážu to pochopit, ale třeba jsem viděl, že někdo někde psal na Facebooku, že tady je, nebo respektive, že tady v této hře je nemožné získat shiny ty startery. Doslova se lidi s tím chovají, jako kdyby to byla nějaká úplně příšerná katastrofa. Něco, co dělá... No tak to nechceme. Něco, co dělá z té hry úplně nehratelnou blbost. Sákra, já tu hru nemůžu 130krát restartovat denně, abych získal shiny startera. Jako nevím, tohle mi nepřipadá jako něco, co bych měl považovat za nějakou katastrofu. A vedle jsem viděl Hudhuta a toho bych určitě chtěl, protože Hudhut to je další Pokémon, kterého jednak znám samozřejmě a jednak je to Pokémon, který... No je fajn.
Hej, kdo by nechtěl sovu s jednou nohou? Všichni moji pokémoni jsou polomrtví. To je velice optimistická myšlenka. A i když tohle typka znám, tak si teď nejsem jistý, jak on se jmenuje. Teda si myslím, že ho znám, jen povědomí. To je... No, teď to tam bylo napsáno a já jsem z toho nevšiml. No, dostane přímo takhle přes zubu, no tak sakra. Delibird, no. On je druhá nebo třetí generace? Nevím úplně jistě, ale vím, že ho znám. Mircello, musíš to zvládnout, je to na tobě. Já chci chytit Hroota, já nechci... Já tady nechci to... Tady drbat s těma dle a... On na tebe hodí prostě dárek, to je nějaký Santův tyho pomocník. Tak ty k ničemu. Tohle chytat nechci! Kvíga tak, třeba bude silnější na ní. Asi by měl by být. No, o něco málo. On po mně hodí přítomnost a mě to takhle... zraní, ty brďo. Sanco. Já ti věřím. Zase mi hodí na mě. On vytáhne přítomnost a doslova mě tím umlátí. Tak to už by ho mělo dorazit, ne? To už ho dorazí tohle. Tak natačíme 47 minut. To znamená, že já se tady připůjdu pokémony hezky... ...vyléčit. Fido! No uvidíme evoluci, první evoluce, druhém, dále třetím videu. No, nemůžu říct, že bych byl zklamaný nebo naopak bezklamaný, protože tohle je jeden z těch spoilerů, který jsem viděl, ale jakoby nevěřil jsem mu, já jsem si myslel, že to nebude pravda. Já jsem si myslel, že to je nějaký fanart, ale jo, tak jako dejme tomu, že ujde. Takže jsme ne, tuva... Jako to vážně chcete po mně, abych tohle vyslovil, tuva... Tuvačiky, tuvaký. Co jsi naučil? Double hit. Škoda, že ne, double edge. To byl skill, kterým jsem vyhrál celou minulou hru. Double hit, 35 síla. A počkej, on to udělal jako dvakrát, jo? Jako určitě. Na 100%, jo? Jestli 100%, no ten má 55. To znamená, že tenhle dává... prakticky 70. A dáme to místo Growlu, protože já prostě na ten Growl nějak nejsem. No. Já musím k... No, já jsem dal útok. Já musím k... vlastně variantě, kterého ptáka nechat zapojit i Hroota. Protože já ho chci. Hezky. Nebylo to velmi efektivní, ale to je možná dobře. On je psychický pták, myslím? Teď si nejsem úplně na 100% jistý. Ale teďka se bojím, že když mu to dám znovu, že ho to sejme. Double hit, taunt, branch poke. Zkusíme to po něm hodit. No, normal flying, takže to jenom má nějaké... Jo, dáme mu nickname.
bude rob. A do party ho zatím nedáváme, já jsem tu box. Technicky bych ho měl mít týka u sebe, ale já chci pokračovat dál. Tady se něco blízká. Můžu kopnout do stromu nebo tak něco? Nemůžu. Ježišar Maria! Co to sakra? Co tohle je? No tak dobrá, tak od toho jdu pryč. Oh, a to je co tohle? To se mi líbí. Ale mám pocit, že tohle nedokážu porazit. Ghastly, vidíte ho? Tam je Ghastly. No momentálně k ním nejdu, momentálně mám za úkol dostat se dál a vylečit si Pokémony. No a taky asi už pomalinku ukončit video. Po vás bych chtěl, abyste mi řekli, kterého ptáka chcete v týmu. Za druhé bych pro vás chtěl, abyste mi řekli, jestli vyhovuje tahle ta délka videa, abych se držel mezi 50 minutama a hodinou. A další věc, jo, tak tohle znám a zapomněl jsem na jméno, ten byl z druhé generaci. Taky mi můžete říct, jak moc rychle chcete, abych posouval kupředu, jestli chcete, abych si tady jako víc blbnul, nebo jestli mám fakt jet přímočaře. A ještě něco důležitého jsem chtěl. Ale to už je koník, co to je, to malý kůň? Toník. Tak tady se budu vracet, ta velká je fakt pěkná. Je tady hodně Pokémonů, to je super. Nicméně momentálně, ne, co to je, aha dobrý, to jsem mi něco našel náhodou. Ale pryč od nich, protože teďka by mi fakt pozabíjeli všechno, co mám u sebe. Budu se sem vracet. Ale co vy? Jste rakeťáci nebo co? Ježišmarja, ty vypadáš nějak zvláštně, vypadáš jak, no. Jako Bobista křižený s formalistou. A to šlo jít rovně nebo co? Asi šlo jít i rovně, no. Já jsem šel asi zbytečnou klikou. Vůbec nevadí. Jejk. Tady máme Gigantamax Charizarda, to je prakticky jeho kolikátá forma, už čtvrtá asi. No a to bude ode mě všechno. Doufám, že vás toto video bavilo. Mě bavilo hodně, v tomhle videu se nám vyrostl video. Pochytali jsme nějaké nové členy týmu, dokončili jsme náš tým. Aspoň tedy prozatím. A naučili jsme se, jak funguje Wild Area, já si budu muset asi vylečit Pokémony, což udělám hned v příštím videu. Každopádně vás bych se chtěl zeptat za prvé, jestli Myrcella, Lara, anebo, jak jsem pomínal, Rob, to byl Hudhud. Já osobně za sebe dávám jeden hlas pro asi Roba, ale klidně tyhle ty nové Pokémony klidně bych taky zkusil, jak vypadají jejich evoluce. Možná můžou být zajímavé, proč ne? Co nám s brandem nevadí, nějak to dám dohromady. Možná nepůjde jenom o ty ptáky, řekněte mi dohromady vůbec celkově, které z těch Pokémonů mám nechat, které mám přidat, které mám odebrat. Neříkám, že to udělám, ale můžu na ty hlasy nějakým způsobem reagovat, můžu se k ním přiklonit. A to bude ode mě všechno. Doufám, že vás video bavilo, doufám, že vás určitě napadne dát mi nějaký ten palec nahoru, komentář, odběr. A stejně tak bych byl rád, kdybyste se přišli podívat ve středu v 8 hodin na Epiku v Twitch, kde budeme streamovat nejrůznější hry. No a to je ode mě všechno, doufám, že se budete dívat i na další sérii, budu natáčet Luigiho momentálně a taky se vrhneme opět do Spyra. A další video na Pokémony by mělo být z vašeho pohledu asi za pár dní, to by nemělo trvat moc dlouho. Děkuju za pozornost a naschledanou u dalšího videa.